Ve Strakonicích začíná platit nová vyhláška, která určuje pravidla pro pohyb psů. V kapitulní síni Strakonického hradu jsou vidět desítky prací na téma Václavská pouť. Jihočeské basketbalistky vstoupily úspěšně do dalšího ročníku nejvyšší soutěže. Hezký den ze studia Strakonické televize. Majitelé psů musí od října počítat s novou vyhláškou, která upravuje pohyb těchto zvířat na veřejných prostranstvích ve Strakonicích. Za její porušení hrozí až několikatisícové pokuty. Nová vyhláška, kterou schválilo strakonické zastupitelstvo na svém zářijovém jednání, upřesňuje podmínky, za niž se psi mohou pohybovat po tamnějších ulicích, náměstích, parcích a dalších volně přístupných místech. Obecným smyslem je určitě ochrana zdraví občanů, zamezení nežádoucího volného pobíhání psů po veřejném prostranství. Dosud platná vyhláška sice uváděla několik lokalit, ale v obecnější podobě. Současně s tím městská policie registrovala rostoucí počet stížností na volně pobíhající psy. Například od začátku letošního roku řešili strážníci už více než 200 přestupků, z toho v desítce případů pes někoho napadl. Měli jsme spoustu oznámení, kde si obyvatelé na toto stěžovali. Aby se předešlo dohadům, kde jednotlivá nařízení vyhlášky platí, obsahuje její nově schválená podoba například výčet 9 lokalit, včetně konkrétních ulic, kde musí být pes na vodítku. Nechybí ani grafické znázornění těchto míst. Novinkou je i ustanovení, že na veřejných prostranstvích, kde dochází k soustředění lidí, jako jsou třeba sportovní či kulturní akce nebo pouti, musí mít každý pes nejenom vodítko, ale i náhubek. V případě porušení této vyhlášky hrozí majiteli psa až několikatisícové sankce. Strážník na místě v blokovém řízení může občanovi dát až 1000 korun pokutu. Pokud jde o sankce, zákon nám dává možnost sankce až pokuty až do 30 000. Běžně je používána hranice mezd do těch 3000 korun. Celé znění vyhlášky, která stanoví pravidla pohybu psů na veřejném prostranství ve Strakonicích, najdete na internetové adrese www.mpstrakonice.cz. A k tomuto tématu doplním ještě krátkou statistiku. Vedle desítek blokových pokut, které za porušení tzv. Psí vyhlášky v loňském roce udělila městská policie, řešil několik případů i městský úřad Strakonice. 4 majitelům psa udělil celkově 10 000 korun za pohyb zvířete bez vodítka. V 5 případech, kdy došlo k pokousání jiného člověka, činila celková sankce 13 500 korun. A teď jedna důležitá zpráva. O měsíc bude prodloužena uzavírka ulice k Dražejovu v úseku od čísla popisného 72 ve Starém Dražejově až po křižovatku s ulicí Švandy Dudáka ve Strakonicích. Komunikace bude z důvodu prodloužené rekonstrukce uzavřena do 20. října. Uzávěra platí i pro autobusovou dopravu. Dvouletá oprava pětikolského jezu na řece Otavě ve Strakonicích se blíží k závěru. Celkové náklady na tuto akci přesáhnou 5 milionů korun a ze svého rozpočtu je uhradí Povodí Vltavy. Rekonstrukce levé části jezu začala na konci července a navazuje na loňskou obnovu jeho pravé poloviny. V rámci letošní rekonstrukce byla provedena oprava pohyblivého ocelového uzávěru, včetně těsnění a pohybovacího mechanismu ve strojovně. Došlo rovněž na nátěr kovových součástí a opravu povrchu betonových konstrukcí spodní stavby jezu. Práce přitom v průběhu letní sezóny žádným způsobem neomezily vodáky. Pětikolský jez totiž není sízný ani za běžných podmínek a turisté musí lodě přenášet. Do konce listopadu nechá ještě Povodí Vltavy odtěžit 100 kubíků štěrkopísku, který do prostoru Pětikolského jezu a soutoku Otavy s Volinkou letos v červnu přinesla velká voda. Peníze na vyčištění říčního koryta uvolní Ministerstvo zemědělství z fondů na odstraňování povodňových škod. Počet míst ve Strakonicích, kde je možné provozovat hazard, snižuje nová obecně závazná vyhláška. Tu na svém posledním zasedání schválilo zastupitelstvo. Z původních 26 nyní ubylo 5 míst. Jde o prostory, kde se již sázkové hry v současnosti neprovozují. V loňském roce díky daním z loterií bylo do městského rozpočtu vybráno 9,6 milionů korun.
V současnosti radnice eviduje ve městě asi 110 výherních hracích automatů. Město Strakonice nabízí k prodeji budovu bývalé školy na Podsrpu. Minimální prodejní cena za celý objekt, včetně přilehlé zahrady, je 1 950 000 korun. V budově postavené ve 30. letech minulého století se naposledy vyučovalo asi před 10 roky, kdy objekt spravovala základní škola Povážská. Od té doby byla budova využívána pouze příležitostně jako sklad či volební místnost, ale vzhledem k problémům s vytápěním chátrala. Do strakonické výtvarné soutěže nazvané Na svatého Václava pouť radost rozdává poslalo 147 prací více než 350 autorů, ať již jednotlivců nebo kolektivů. Porota to neměla vůbec lehké, když vybírala tři nejlepší díla v každé kategorii. Nakonec prvenství získali děti z mateřské školy Spojařů, ze základní školy Povážská a základní školy Františka Ladislava Čelakovského. V kategorii dospělých vyhrál soubor děl autorů z Domova pro seniory v Rybniční ulici. Výtvarnou soutěž vyhlásilo město Strakonice, provozovatel Lunaparku Josef Tříska, Dům dětí a mládeže a Muzeum středního Pootaví ve Strakonicích. Výstava všech prací potrvá v kapitulní síni Strakonického hradu do 18. října. Prezentovat Strakonice prostřednictvím neprofesionálních, ale i profesionálních umělců žijících v tomto městě napadlo Petra Hnilo a výtvarníka Jiřího Mášku. Květnové sympatické přijetí spanilé jízdy Strakonických v sousedním Písku potvrdilo, že akce nazvaná Strakonice v republice má smysl. Vždyť ve Strakonicích nežijí jenom dudáci, ale také výtvarníci, tanečníci, divadelníci, šermíři a muzikanti. V září strakoničtí kumštíři vystoupili v pražském jazzovém klubu Unijazz, tentokrát již za finanční podpory svého města. Projektu, jehož cílem je propagovat kulturu a tradice Strakonic, se představili malíř a výtvarník Jiří Máška, sochař Tomáš Havlík, loutkový soubor Radost, divadelní soubor Čelakovský, skupina historického šermu Vendeta, operní zpěvák Roman Škoda, tanečnice a mistryně České republiky Romana Motlová, strakoničtí dudáci a zástupci strakonických Romů. Město Strakonice společně se svými partnery pořádá ve dnech od 1. do 10. října Dny pro zdraví. Ve Strakonicích se v rámci kampaně zdravých měst konají již po 7. Dny pro zdraví jsou pokaždé věnovány jinému tématu. Ty letošní jsou ve znamení sportovních aktivit. Každý si může přijít zacvičit, zaběhat, zaplavat, zabruslit nebo začít s otužováním. Připraveny jsou sportovní akce pro diabetiky a seniory i nábory do sportovních oddílů. Letošek je právě zaměřen spíš na ten sport, to znamená to heslo dnešních dnů je tužme se a představí se i sokolové a například i otužilci, takže to bude nejenom tužení, ale i otužování. Jednou z novinek Dnů pro zdraví je odborná instruktáž otužování, kterou povedou strakonští otužilci v pátek 4. října od 10 hodin dopoledne na schodech u lávky přes Otavu. Na počátku 70. let dal dohromady partu otužilců Josef Krejsa, kterému je dnes 76 let. Věří, že dlouholeté otužování jeho zdraví prospívá. Já si myslím, že jo. Bývaly doby, kdy jsem jezdíval po celé republice, takže dělalo to spousty doktorů. Někteří doktoři to jaksi zavrhovali, někteří to propagovali částečně, no ale ono se na to člověk taky na všechno nemůže dát u těch doktorů, takže mě to teda vyhovuje, zatím já to nevidím, jako dokud prostě budu schopen fyzicky to dělat, tak to jistě budu dělat. Sportovat se bude nejen u Otavy, ale také třeba na Virtě. V minulých letech to byl většinou tenisový turnaj, teď to je otevřeno široké veřejnosti, to znamená možnost pronájmu sportových zdarma, takže na Virtě se bude sportovat. Strakonice se v průběhu prvních 10 říjnových dnů stanou místem, kde se bude dobře cítit každý, kdo chce něco dělat pro své zdraví.
Součástí Strakonických dnů pro zdraví je i další akce. Vyznavači aktivního pohybu by si neměli nechat ujít tradiční běh okolo Kuřidla ve Strakonicích, který se letos uskuteční jako již 13. ročník memoriálu Františka Kováře. Zájemci se sejdou 1. říjnovou sobotu u areálu koupaliště ve Strakonické čtvrti Habeš. Přihlášky je možné podávat na místě do 9 hodin 30 minut. Start nejmladších dětí bude o 30 minut později. Tratě vedou po přírodních cestách v okolí kopce Kuřidlo a jsou připraveny pro všechny věkové kategorie od nejmenších až po veterány. Denní stacionář pro mentálně postižené děti, mládež a dospělé ve Strakonicích už po šesté připravil turnaj v Malé Kopané. Vedle reprezentantů pořádající organizace se na trávníku stadionu na sídlišti představili rovněž týmy z Oseka a Klíčku Záluží. Vítězem turnaje se nakonec stali borci ze Strakonic, kde zůstala i cena pro nejlepšího střelce, kterou získal David Ježek. Úspěšný vstup do nové sezóny za sebou mají basketbalistky Strakonic. Na úvod nejvyšší soutěže na domácí palubovce porazili silný Hradec Králové i nováčka z Brna. Trenér Beneš však přehnaný optimismus mírní. Strakonickému publiku se už od prvních minut dalšího ligového ročníku představili hned tři nové hráčky, které by měly patřit k pilířům jeho českého celku. Utkání s Hradcem na postu rozehrávačky driblerskými schopnostmi a přehledem udivovala Američanka Meg Sandra Porter. Přesnou mušku osvědčila Dagmara Chlebovcová, rychlonohé slovenské křídlo, které do Strakonic přišlo z VŠE Praha. A pod košem při doskocích královala Edita Šujanová, přestoupivší z brněnského IMOSu. Kouč Ivan Beneš proto mohl být spokojený. Já doufám, že to tak bude pokračovat a že se ukáže, že to byly opravdu dobrý nákup do našeho týmu. Atmosféru v týmu, spolupráci s trenérem Benešem, stejně jako klubové zázemí, si pochvalují rovněž ty hráčky, které se strakonickým basketbalem mají vůbec první blížší zkušenost. No zatím jsme spolu začali, zatím ta spolupráce je velmi dobrá, příprava se mi páčila a jak to takto bude pokračovat, tak budeme spokojená. Je to velmi dobrý a zkušený trenér. V komunikaci s ním nemám žádné problémy. Spoustu věcí mi ukáže přímo na palubovce. Myslím, že naše spolupráce bude dobrá. Naopak důvěrněji strakonické prostředí již poznala podkošová hráčka Edita Šujanová. Dres jeho českého týmu oblékala naposledy před 6 lety, pak měla angažmá na Slovensku v USK Praha i v brněnském IMOSu, to znamená ve dvou nejlepších domácích týmech. A mezi tím se rovněž probojovala do reprezentačního kádru. Proč tedy zamířila zpět do Strakonic? Potom, co jsem si teď zažila se zraněním a tak dále, potřebovala se rozehrát, být někde, kde to člověk zná, je to příjemný prostředí pro něj, jako by dá se říct, a plus samozřejmě k tomu i trenér, protože s panem Benešem se známe, spolupracovali jsme spolu už několikrát, takže to byl taky jeden z důvodů. Vedle Chlebovcové, Porter a Šujanové by základní sestavu strakonického týmu měla dále tvořit pivotka Zora Jelečková, kapitánka Zuzana Mračnová a dvojice domácích odchovankyň Alena Jeništová a Lucie Košatková. Zbývající vesměs mladé hráčky by své kolegyně měly v případě potřeby doplňovat. Je však zřejmé, že tíha mistrovských utkání bude ležet především na sedmičce zkušenějších basketbalistek. Podle trenéra Beneše se ale i za této situace dá liga odehrát. My jsme tak odehráli loňský rok, dá, ale musíme mít ohromný štěstí na zranění, aby se nám vyhýbali, co se nám loni povedlo. O tom, na jakou ligovou příčku by Strakonice letos mohly dosáhnout, zatím hráčky nechtějí spekulovat. Například Edita Šujanová však svému týmu věří. Je poskládaný dobře. Uvidíme, jak teďka se sehrajeme, jak se nám podaří všechno vyladit, akce, obranu a tak dál. Ale vidím to zatím hodně dobře. Zdrženlivě se k otázce výkonnostních cílů staví trenér Ivan Beneš. Loňské 10. místo by chtěl bezesporu vylepšit, ale konkrétnější zatím být nechce. Uvidíme, jaký mají soupisky ostatní týmy, jak ty týmy se podaří dát dohromady a co budou předvádět. A pak podle toho začneme odhadovat, kam bychom mohli dojít. A tímto příspěvkem zpravodajství 40. týdne letošního roku ze Strakonic končí. Příjemný zbytek dne a na viděnou.